Praha. Právě jsme dostali zprávu, že předseda parlamentu pan Václav Klaus má blechy. Dobrý den. Já jsem si, že odcházíš někam, takže ty jsi přicházel. Já to tady stříknu proti těm tvým blechám a můžeme se posadit. No, už to bude dobrý. Tak, a já už mohu u nás ve studiu přivítat pana předsedu Václava Klause. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Myslíte, že mám pokračovat v tom hovoru? Teď nemám odejít po tomhletom úvodu. Já... A máte recht. Já vám ještě udělám ty záda a pak běžte radši domů. No, ještě tady. No, máte to hotový.